Čauky, já jsem Karky a vítejte u dalšího videa z Minecraftu Pocket Edition. Jak slyšíte z mého hlasu, jsem pořád ještě trochu nachcípaný, pořád mluvím ještě trochu nosem. Tak jsem se rozhodl, že dneska bude timelapse, takže tady skopu tyhle ty dvě kostky, to jsem natěžil pracně, jo, protože uhlí mám docela málo a kvarce na levly a vykopu to forčnem trojkou, jo. Asi mi to nevíde celé, protože tam to je železný krumpáč. Tak nevím, tady však skopu jenom jednu tu kostku a tu druhou skopu když za kamerou a pak vám nějaké díle řeknu, kolik to bylo. Tu farmu tu budu stát v příštím díle a ještě v dnešním díle bych chtěl stihnout to, že se půjde podívat do vesnice, kterou jsem našel. Nekoukal jsem se. Já jsem Karky a vítejte u dalšího videa z Minecraftu Pocket Edition. Jak slyšíte z mého hlasu, jsem pořád ještě trochu nachcípaný, pořád mluvím ještě trochu nosem. Tak jsem se rozhodl, že dneska bude timelapse, takže tady skopu tyhle ty dvě kostky, to jsem natěžil pracně, jo, protože uhlí mám docela málo a kvarce na levly. A vykopu to forčnem trojkou, jo. Asi mi to nevíde celé, protože tam to je železný krumpáč. Tak nevím, tady však skopu jenom jednu tu kostku a tu druhou skopu když za kamerou a pak vám nějaké díle řeknu, kolik to bylo. Tu farmu tu budu stát v příštím díle a ještě v dnešním díle bych chtěl stihnout to, že se půjde podívat do vesnice, kterou jsem našel. Nekoukal jsem se ní, jen jsem ji viděl, zahledl, tak jsem se vrátil. Jo, takže doufám, že si užijete timelapse. A můžeme dělat to.
Tak, jsem zpět. A teda skopal jsem jenom ten kvarc. Jsem si kouknu, kolik toho mám. No, 6 a 4 staků. Na to, že tam byly jenom 2,5 asi staky, tak to je docela slušný. No, mám ten kvarc. S tím si třeba můžeme co třeba nazdobit, třeba ten náš dům. Nebo s tím vylepšit, no dům, tomu se nedá říkat dům, taková základní nora.